Dámy a pánové, já pozvu na pódium první hosty, kterými jsou Jan Nedbal a Oskar Hess. Nemocný si sedne. Co se ti stalo? Hele, zavři oči na chvilku. Zavři oči a zapoj fantazii a představ si. Noční Praha, temná, jo. Jdu se svojí Dorotkou po ulici na Staroměstském náměstí. Za morovým sloupem se objeví 3 takový jako temný prostě postavy. Vyskočí na nás a já se začnu prát, Dorotka začne nahlas křičet a já teda sejmu jednoho, sejmu druhýho, sejmu třetího. No a takhle. A ty jsi levák? To je dobrá historka, co? Je krásná, já čekám, kdy přijdou ty titulky konec akčního filmu. Ale takhle, no tak to je hezká historka, tohle jsem mi stalo na fotbale normálně. Ty jsi chytal. Já jsem padal. Já jsem padal zadkem napřed na svoje předloktí. Ale jak jsi to vydržel? Statečný chlapec. Už se s tím teď nedá nic dělat, bohužel, no je to takový. Mám tam jeden šroub, pak ti ukážu fotku v zákulisí, je to zajímavý. Krásný, jak dlouho to máš? Doktor mi dneska řekl, myslím, že 3 nebo 4 týdny ještě. Ještě. Pak až teprve začne rehabilitace, ale tím tě nebudu už unavovat. Ne, takže to krásný. A já jsem chtěl říct, že Oskar Hess a Jan Nedbal patří k nejobsazovanějším současným hercům. Oskar Hess asi škrtněte z téhleté věci. Ten teď nějakou dobu nebude. Z mladé generace jsem říkal, a ty jsi ale starší o generaci, ne? O 10 let, podle mě, no. No, dneska je generace 10 let, tak ano. Dneska už jo, jak se všechno zrychluje. OK. Takže starší. Já jsem někde našel Oskar, extrovertní, citlivý, vnímavý, družný, rád se předvádí. Pozitivní, komunikativní, týmový hráč. Což dokládá tím fotbalem. Jan, introvert, vyzrálejší, hluboká individualita se spodními proudy a velmi silnou vůlí. Prudší. Je tak trochu sám sobě nepřítelem. Jo, tak to jo. To je podle mě popis Tomáše Mašína, který, myslím, že autorem je Tomáš Mašín. Přesně správně. Jo, viď? Je to tak. A je to pravda? No tak je to prostě oheň a voda, yin a yang, mráz. No tak. Právě pak nám ještě volal Tomáš a říkal, četli jste to, kluci? Jo, to je přesný. Jsem to trefil, co? A my, jo, trefil. Bohužel jsi to trefil právě. Takže s tím souhlasí. A jak se oheň a voda a led a vedro a dají dohromady? Podle mě na nějaký kalbě, já už si to nepamatuju. Aha, to jde, to. My jsme se potkali, myslím, s Oským, jestli tohle je, na co se ptáš teď. Ano, jak jste se potkali s Oským? My jsme se potkali na, si nikdy nemůžu vzpomenout na to slovo, je to casting, akorát jinak. Konkurs do Národního divadla na Kouzelnou zemi, co dělal Honza Mikulášek s Martou Ljubkovou. To byla dramatizace Jáchyma Topola. Ano. A oba jste dostali tu roli. A oba jsme ji dostali. Dokonce se to úplně nějak změnilo, že ta moje role se nějak spojila s víc, aby my jsme tam mohli hrát spolu 2 jako nejlepší kámoši. A vlastně se z nás stali nejlepší kámoši na základě toho. Hned to funguje. A tak a ty jsi hledal někoho staršího, jsem slyšel. Nějakého takového, komu bys trošku jako vzhlížel. Na Tinderu nebo? No, na Tinderu. Ne, myslím, že tam ten se jmenuje jinak pro ty kluky, ale... Někdy si říkal, byl jsem nedospělý chlap, všichni už pomalu řešili tetování, kouřili, řešili holky nebo kluky a já jsem si hrál s legem. Já jsem si hrál s legem a žral jsem písek, to je dokonce tvoje hláška, kterou hrozně rád používám. Ne, já říkám, že jsem se počurával a žral písek. A mluvil pospátku. A chodil pozadu. A chodil po něco. Jo. No tak jsem to měl, no. A takhle jste se dali dohromady. No, víceméně. On čural, já jsem žral ten... A jak jsme se poznali. Abych to vysvětlil, já jsem byl vždycky takový jako zpomalený a... Strašně nepohodlný tohle teda, počkej, já to nějak udělám. Chceš se už vystřídat, nebo? Takhle, Dobrý? Pořád ten zábry. Jsem byl vždycky zpomalený.